Málo která zelenina je tak úzce spjatá s ročním obdobím, jako je dýně synonymem podzimu. Nejen, že je oblíbená coby dekorace, ale pro své zdravé složení se také vřele doporučuje ke konzumaci. A také neodmyslitelně patří k zářijové tradici ve starém Podvorově, kde dekoracím z dýní zasvětili místní dokonce celý víkend. Tak je to už samozřejmě dlouhá tradice, která vznikla vlastně v naší základní a mateřské škole, kdy vlastně tehda bývalá paní ředitelka Hajdová vymyslela, že by bylo dobrý, že býval to vždycky zvyk, který na Moravě, když se vybírali dýně, tak z toho dělat strašáky. A upozorňovala, že to není žádný Halloween, jak je to, to ani americký svánek, že lidi přijdou a dívají, je to je pěkný Halloween, takže nikoliv to není Halloween, ale je to opravdu náš moravský vlastně zvyk, který se tady udržoval jako roky rokovský. Oni to oprášili, takže první s tím začala základní škola, mateřská škola, kde i vlastně dneska tam děti vlastně vytvoří vlastně to vlastně ty dýně vyřezávané různě, potom se připojili různí občané a de facto by se dalo říct, že už to tady trvá minimálně 20 let. K dýňovému víkendu ve starém Podvorově se pojí také jedna zajímavost, na kterou jsou místní více než pyšní. Hrdí jsme samozřejmě na to, že tady jsme doposud držitele rekordu nejvíc jako vyřezávaných postaviček, kdy agentura Dobrý den z Pelhřimova vlastně naši obec zaznamenala jako rekord do knihy rekordů České republiky. Iniciátorem podzimního nápadu tedy byla zdejší základní škola, ke které se postupně přidávali další obyvatelé. Tam to vlastně vzniklo ten prvopočátek, pak se začali připojovat všichni ostatní a když to zhrnu v kostce, tak bych řekl, že nejaktivnější je část obce Čekačka, kde i když dneska tam dělají chodníky, tak je to krásně udělaný a tam jsou vlastně taková oblast, kde jsou hodně velcí recesisti, jo? Takže opravdu tam ty postavičky mají vtip, mají náboj a samozřejmě není to jenom tam, je to teda v celé obci, ale samozřejmě tam lidi se vždycky nevíc zasmějou, protože tam, co napadne vlastně ty občany, tak to je jako opravdu super. Že se jedná o oblíbený zvyk, napovídá také vtip, se kterým k tvorbě figurín a dekorací místní obyvatelé přistupují. A tak není výjimkou, že zdejší předzahrádky ozdobí postavičky z filmu či seriálu, ale nechybí ani folklorní motivy či inspirace z každodenního života. Letos tím pádem nemohlo chybět ani očkovací centrum. Každý to vidí svýma očima, tam třeba můžete vidět, tam jsou myslivci, takže mají tam nějaký myslivecký téma, různé prostě věci vinobraní, jo, takže opravdu ty témata jsou různé a ten člověk, který si vzpomene na něco, co to má a hlavně co je nejdůležitější, schovávat ty staré věci, které člověk jako má, samozřejmě má to zavazí, ale je to k tomu to je to nutné, protože nějaký to ty postavičky vytvořit, to taky dá nějaký čas a samozřejmě i práci. Univerzální postup, jak figuríny vyrobit, prý místní nemají. Každý se zapojuje a tvoří po svém. Jak zmínil starosta Ivo Padalík, důležité je ponechat si vše, co by se mohlo hodit a nezapomenout na nadhled a vtip. Ze starého Podvorova se s vámi loučí regionální televize Jih.